vám ten představím. Jenom na začátek bych upozornil na to, že jsme pozvali taky, protože když se jedná o krajinu, tak má zásadní vliv na to samozřejmě zemědělství, tak jsme pozvali ze zemědělství jak z ministerstva, tak z toho státního zemědělského intervenčního fondu, leč tam jsou příliš zaměstnány a navíc bylo řečeno, že nyní mají spoustu práce se strategií, která vlastně, kterou připravují k té společné evropské zemědělské politice. Takže vyřizuji tady prostě, jak to bylo obtížné někoho od nich jako sem dostat, ale stala se nám taková záležitost, že nám onemocněl ten pátý panelista, kterého asi znáte, Jiří Malík, a místo sebe poprosil pana doktora inženýra Michala Nekvasila, jestli by ho nezastoupil, takže pan doktor inženýr tady bude vlastně jednak říkat k tomu, co měl říkat kolega Malík, to znamená k tomu modelu živá krajina, ale na druhé straně vzhledem k tomu, že pracuje pro komisi, Evropskou komisi na generálním ředitelství pro oblast klimatu, tak bude také nám referovat vlastně, protože zrovna dneska byla zveřejněna, nebo bylo zveřejněno stanovisko Evropské komise k tomu strategickému plánu České republiky k společné zemědělské politice. Takže to je velmi důležité. Navíc on ještě dokonce pracuje momentálně i pro předsednictví České republiky v Radě Evropské unie, čili máme možnost prostě se lecos jako dovědět z těchto vysokých sfér. Ale abych teda představil už jednotlivé panelisty, a budeme se snažit teda jít v tom pořadí, v jakém je představuji. Tak v první řadě by nám úvod řekl pan profesor inženýr Josef Fanta, kandidát věd, který zde zastupuje platformu pro krajinu a zároveň taky stůž samozřejmě a bylo by to asi dlouhý, kdybych měl všechno vyjmenovat. Neříkej. Takže je jasné, že je vlastně mezi náma velmi znám a velmi si ho vážíme. Dále bych představil inženýrku Lindu Stuchlíkovou, která je nyní ředitelkou odboru adaptace na klimatickou změnu na Ministerstvu životního prostředí. Takže to je samozřejmě přesně, nebo to, co jako potřebujeme slyšet, jak to prostě vypadá s těmi projekty, programy jejich oblasti životního prostředí. Má ještě pomoc inženýru Janu Matějkovi, který je ředitelem odboru ochrany přírody Státního fondu životního prostředí, takže ten nám potom řekne ty podrobnější věci, co všechno fond vlastně financovat a podobně. Dále je mě ctí představit takového nestora našich revitalizací inženýra Tomáše Justa, který je vedoucím oddělení péče o přírodu a krajinu v agentuře ochrany přírody a krajiny regionálního pracoviště pro střední Čechy. Jinak je to taky dlouholetý vlastně v ochranách jako dobrovolný, takže jistě se dovíme spousta zajímavých věcí. No a pana doktora inženýra Michala Nekvasila, PhD, už jsem vlastně představil, takže znova asi
tolik, že teda pracuje na generálním ředitelství pro oblast klimatu Evropské komise, zároveň byl nyní poskytnut do předsednictví České republiky v Radě Evropské unie a zde bude mluvit jednak k tomu a jednak k modelu Živá krajina. Takže to je představení panelistů a nyní